Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u druhé epizody ze série NC Box. V poslední epizodě jsem tady v podstatě začínal serveru, nacházel jsem si místo, kde budu bydlet, což se mi nakonec povedlo a usadil jsem se v podstatě v tady takový tý menší oáze tady mezi čtyřma biomama. A udělal jsem si taky první nástroje Sneakers Constructu, který jsem si ještě nemodifikoval a to bych právě chtěl udělat teďkon, protože v tenhle okamžik já mám jenom tady ty rozdělené nástroje, které nejsou nějak extra dobrý sami o sobě, ale v okamžiku, kdy já na ně hodím přesně ty modifiery, které na ně chci, tak v podstatě budou mnohem lepší. A první nástroj, abych si možná mohl přestěhovat tady tu pec, aby tady nezaclánila. Abych se líp dostal k tomu crafting table. A první nástroj teda, který pro mě bude takový líp, nebo líp upgradeovaný než ty ostatní, tak bude právě tady ten meč, který v podstatě teď už je skoro hotový, teď už jenom na něj potřebuji přidělat ty modifiery. A jeden z modifierů, který tam bude takový odlišný od těch ostatních, protože ten zbytek bude už všechno jenom kvarc, tak je MOS, což je v podstatě auto repair, což znamená, že jakmile já mám tady ten meč u sebe v inventáři, nebo tady na hotbaru, nebo ho držím v ruce, tak se regeneruje a je to samo o sobě, takže já to takhle na něj hodím a právě, že to je meč, takže já na něm nepotřebuji mít nějak extra další modifiery. Těch 3000 v podstatě využití je bohatě, postačí na to, abych já pozabíjel hromadu nepřátel a potom získal čas na to, aby se tady ten meč mohl zregenerovat, takže to v podstatě bude takhle už kompletní a bude mě zbývat jenom k tomu naházet tady ty kosky kvarce v podstatě, který tomu budou zvyšovat tady ten attack damage, který se pomalu a jistě teda zvedne, doufám, na velký srdíčka a já jsem teďkon. Jo, já tam můžu dát jenom 3 a tady to dává 4. No, to budu muset ještě nějak pořešit. A není nic jednoduššího, než si skočit do netheru pro nějaký 3 nedekováce, který se velice rychle natěžej. A můžu pokračovat dál v tady tom upgradeování pomocí tady těch kostek. Tak. A já bych se teda chtěl dostat na nějakých 11 srdíček damage. A já mám takový pocit, že ani snad nějak extra nebudu muset přidávat nějaký speciální potom modifiery, že mě na to potom bude stačit už jenom takový ten jeden, který je nejdůležitější a to je v podstatě pro přidávání modifierů kombinace jednak diamantu a jednak zlatého bloku a to vám v podstatě přidá další modifier na jakýkoliv nástroj. Je to sice jenom na jedno použití, ale pořád bych řekl, že se to celkem vyplatí, že mi to v podstatě přidá tady zase materiál a já zase dám, můžu v podstatě upgradeovat. Takže teď už já mám v podstatě meč, který dává 16 damage, ale to bych řekl, že je celkem dobrý. Jakmile budu mít dostatek kvarce na to, abych to tady dodělal, což určitě nebude nějak extra těžký, jenom se mi nějak nechce moc extrémně ničit v podstatě vzhled nedru. Tak to je jediný, co mě tak nějak zastavuje před tím, abych v podstatě tady to dodělal. A jakmile to budu mít dodělat, tak doufám, že to bude dávat snad všechny vanilla moby na jednu ránu. Tak jo, takže to bychom měli meče a jak si můžete všimnout, já teda mám ještě další dva nástroje, které já budu upgradeovat podobně, protože tady na ty nástroje já je nebudu nějak v masivním množství využívat, takže jsem je udělal podobně jako meč, že jsem udělal v podstatě tůrod z malinumu a ty vršky jsem udělal z kobaltu, aby byly co nejrychlejší. Mining speed trust bych řekl, že je celkem dobrý. Takže v podstatě na tady ty nástroje já taky budu dávat tady ten Moss Ball, který jim dá auto repair, protože jak říkám, nebudu je nějak extra potřebovat využívat, protože když budu něco těžit lopatou, tak určitě si vezmu excavator, v tady stole se to nedělá, tak určitě si vezmu excavator, nebo si to nějak zautomatizuju, takže v podstatě na tady ty nástroje můžu hodit taky Ball of Moss. A já teď jsem dospěl do takové situace, že mě došly tady ty Mossstony, které já jsem našel v jednom dungeonu a chtěl bych v podstatě si nadělat další, jenomže jsem ještě žádný další nenašel a dá se to celkem jednoduše obejít, když si tady vezmu jeden iron a vezmu si tady pár tyček a k tomu z tady ty bedny vytáhnu stone. Tak v podstatě úplně jednoduše tady můžu vyrobit chisel a z chiselu tady načizlovat právě tady ten stone a vytáhnu si tady mossy stone bricky a ty v podstatě můžu využít úplně stejným principem, takže nemusím nikde běhat a schánět tady ty dungeony a můžu jednoduše takhle
zase vymodifierovat autorepair i na svůj sekeru. A dobrá, takže to bychom měli takový ty jednodušší upgradey, kterým v podstatě můžu dávat na tady ty nástroje, a teď bych se chtěl vrhnout na takový složitější. A já k tomu teda budu potřebovat ještě nějaký další věci, nějaký stroje z ostatních modů, takže v podstatě jak to budu vyrábět, tak bych chtěl ještě vyrobit pár dalších strojů a rovnou, když je už budu mít, tak je budu využívat k tomu, abych v podstatě z toho měl ještě něco navíc. Takže si tady vezmu v podstatě, časem bych teda si chtěl vzít asi všechny tady ty materiály na té pravé straně, protože to všechno budu dneska pravděpodobně využívat. A já bych chtěl určitě začít minimálně s těma pecma, určitě budu potřebovat nějaký železo. A asi bude nejlepší, když se podívám na ten recept, co budu potřebovat. Což by měl být tedy první, myslím, že Alloy Smelter. Právě z tady Ender IO, a na to budu potřebovat nejdřív šasí a na to budu potřebovat další materiály, který mám pěkně. Oh yeah. Tak. Tak, teď už bych snad měl mít všechno, ještě si to zkontroluji. Jo, teď už bych snad měl mít všechno. Takže můžu pomalu ještě vyrábět jednotlivé komponenty a snad i dát tady to šasí dohromady. Tak, basic kapacitátor, já jich možná vyrobím víc, třeba s 8 by mohlo na začátek stačit, uvidíme, jestli to nebude potřeba nějak ještě potom do dalších. Tak, mašín časí, zatím vyrobím jedno, i když si nejsem jistý, jestli třeba na Segmil nebudu potřebovat právě tady to taky, jete tam, ok, tak vyrobím ještě jedno navíc, protože Segmil je přesně to druhý, co budu chtít vyrábět, takže si to na to tady taky připravím. A když už to tady mám, tak možná, že si k tomu ještě vezmu pár flintů a že bych to mohl vyrobit snad už taky. Cobblestone chybí. Jo. Takže teď. Jeden piston a jedna sigmil. Paráda. Tak, teď, že to je v podstatě první stroj, který budu potřebovat, a potom druhý stroj Alloy Smelter, a tady ty dva by teda měly mě sloužit jakoby takový pulverizer a taková furnace, nebo taková lepší furnace dokonce, a ty já teda bych chtěl zabudovat do tady ty zdi, a když už tam budou, tak bych je chtěl využívat taky do dalšího využití a chtěl bych je použít pro dublování oreček, protože já sice můžu dublovat orečko v tady tom, ale zase potřebuji k tomu lávu, potřebuji čekat, než se to předělá, a v podstatě než se to dostaví, tak to celkem dlouho trvá, že bych chtěl zabudovat nějaký systém právě sem. A tady v podstatě já budu tedy nejdřív potřebovat nějaký kabely, který mě přivedou energii. Já teda tady vyrábím teď energii z tady toho survivalist generátoru, který je mimochodem hodně dobrý. Já jsem do toho teď vrazil 16 koulů a už z toho mám 50 000 RF-ek a ještě to 5 minut pojede, než to spotřebuje právě ten první koule, takže tohle úplně úžasný na začátek, když chcete šetřit materiály, nemáte jich ještě moc a právě v podstatě tady tím vyrobíte hromadu energie. Tak a teďko, já bych teda chtěl vyrobit kabely pro tady, pro převod tady energie, a mám tam vyhlídnutý takový ty nejzákladnější z Ender IO, jestli já je potkám, je vždycky, jo tady jsou, vždycky je nevidím. A tady na to teda já budu potřebovat štěrk, budu na to potřebovat písek, klej, stejná kombinace, jako když jsem vyráběl grout, takže mi tady i nějaký tady ty materiály zbyly, ty, který mě nezbyly, tak v podstatě jsem našel ve okolí, protože tady mám vesměs úplně všechno, takže žádný problém. A můžeme vyrobit třeba, dejme tomu půl staku, to určitě se nestratí, tak a to teda budu potřebovat přepíct, takže tady zapálíme pec, tak. A mezi tím, co se to bude dělat, tak já zatím tady můžu zapojit tady ty stroje, protože oni potom teda budou ještě fungovat dál, takže to tady zatím udělám. A já mám takový pocit, že by možná i tu energii mohli posílat napřímo, nevypadá to tak, že by si to vzalo. No nevadí, ok. Ale rozhodně bych to tady zatím chtěl zapojit, takže to tady takhle plácnu. A na tady těch strojích je celkem dobrý, že oni v podstatě tady mají takovou konfiguraci, že dokážou tahat a posílat do přilehlých dalších inventářů, který v podstatě tam mají další bloky. Takže když já si tady vyrobím, dejme tomu nějaký čestky, možná, že by dvě mohly stačit pro začátek, když tak vyrobím ještě třetí, když ji budu potřebovat. Takže v podstatě já si dám jednu čestku sem a hned zjistím, že ji nemůžu otevřít, protože nad ní má blok, takže ho tam ukopnu. A tady tu čestku já bych chtěl takovou, že bych do ní dával, dejme tomu nějaký horečka, třeba ferous, nebo zlato, nebo stříbro, takový podobný, takže bych to tam nacpal, co by se otevřela.
A tady ta v podstatě... Tady to je Elvis Matter. Je to špatný stroj. To má být Sigmil. Chcem? Tak, teď tam je Sigmil. OK, teď je to správně. Tak, takže v podstatě tady ten... Tady z té čestky, teď já chci vytáhnout tady ty materiály, chci je dostat tady do toho v podstatě bloku a já se můžu přidat nějaký flint, abych měl další nějakou zvýšenou šanci na to, abych dostal ty druhořadý materiály, ale v podstatě tady mě stačí půl a po chvilce už se mi tady objeví právě ty materiály, které jsem teď dával do tady té čestky. Takže v podstatě tím já mám zajištěný, že do tady toho stroje teď budou chodit tady ty materiály. A teď bych je chtěl posílat dál, jen co se rozdrtějí. A já bych se možná mohl podívat ještě, na co se v podstatě drtějí, protože jsou tam určitě nějaký prášky. Tady Elois Matter Segmail, OK, takže jednak je tam cobblestone, jednak jsou tam právě tady ty materiály, které já chci. A tady v podstatě já můžu dát nějaký druhořadý materiál, který mě v podstatě zvyšují tu šanci na to, abych dostal tady ty materiály v podstatě. Tak jo, takže tím bychom měli teda zajištěný drcení materiálu a teď bych chtěl dostat do tady toho stroje a přepálit ho. Takže tady v podstatě já nastavím půl na tady té straně. Právě musím kliknout, ano. A tady nastavím push, nejsem si jistý, jestli to potřebuji udělat u obou, ale rozhodně to tak udělám. Tady nastavím teda push a všechny tady ty věci se teda budou tlačit sem, tady to bude to vytahovat odtamtud a budou se dostávat sem nahoru a budou se přepíkat a potom je budu chtít vyhodit ještě dál, takže je vyhodím nahoru a dám sem zase push a push to je tady v podstatě do druhé česky, kterou sem dám, ale nechci, abych se spojovali, takže ji udělám trochu jinak, já udělám z ní trapčestku, takže na to budu potřebovat právě nějaký materiály. Když si udělal tripwire, nic těžkýho, takže pohoda, tak a plácnu sem trapčestku a v podstatě všechno, co se mi upeče, tak se dostane do tady té čestky. Tak to bychom teda měli zjištěný systém na zdvojnásobování oreček, nebo respektive zdvojnásobování ingotu, který dostáváte potom z oreček. Po případě ještě trochu víc procent navíc, takže to není úplně zdvojnásobování, ale detaily. A teďkon bych se chtěl teda vrhnout na převod energie z tady těch dvou systémů. Já teda budu potřebovat nejdřív rozchodit tady ten alloy smelter, který je tady, abych ho mohl využít právě k tomu, abych mohl udělat některý materiál, který budu potřebovat na výrbu kabelů. A tady ten survival generator s tady těma blokama jak nemluví, takže ho budeme muset přesvědčit a budeme to muset udělat přes prostředníka. A tím prostředníkem mám na mysli samozřejmě Energy Leadstone celku, kterou bych si chtěl vyrobit. A na to teda budu potřebovat jednak blok tady toho redstoneu, jednak na to budu potřebovat trochu elektrikum, trochu glásu a to by snad mohlo být všechno. Nic těžkýho teda, žádný extra výkon, ještě možná led? Jo, ještě led, ok. Tak, teď to by to teda mělo být všechno, takže teď to není nějak extra těžký výkon, paráda, tak. A když k tomu přidám i tady ty materiály, jen co to budu mít všechno v inventáři a nebudu to dávat do stolu. OK, tak to možná musím dát do stolu. Au, vlastně ne. Mně tady chybí ještě ten poslední. O je, teď bych to měl mít všechno v inventáři. Tak, paráda, tak můžu vytvořit právě tady tu leadstone celku. A to já teda můžu plásnout sem, já ji pravděpodobně potom ještě upgradeuju. Nic extra těžkého to nebude. A proč ty nepřijímáš energii? Protože tady není ze zdola spavena. OK, tak teď to teda funguje. Přijímá to energii, která se tvoří tady. A teďko ji můžu posílat celkem úplně jednoduše dozadu. A nebo právě využít právě tu energii, kterou mám nashromážděnou tady. A normálně to odepnout. Tahle celka by se měla pamatovat, kolik v ním bylo energie. A tím, že já ji dám vedle tady toho zdroje, tak bych doufám měl tady tu energii převíst sem, jen co tady nastavím výstup. Je tomu tak, paráda. Tak jo, takže tím v podstatě jsem dostal první svoji energii do tady toho zdroje. A tady teda já budu chtít vytvořit právě ty další materiály, které budu potřebovat na ty energy conduity, a to je conductive iron. Což je v podstatě kombinace ironu a trochu redstone, takže nic extra těžkýho, takže když se dám takhle 4 třeba, takhle pro začátek, možná 3 by stačily takhle do začátku, tak v podstatě si to vezme trochu energie a právě mi to vytvoří tady ten materiál. Tak a po chvilce pečení teda, já už mám 3 conductive irony, který můžu dát dohromady a můžu z toho udělat svoje tížený kabely
a konečně nebudu muset přesouvat tady tu energy cellku, abych v podstatě dostal energii do strojů. A jak už jsem v tom teda, tak tady tu cellku odmontuju, protože bych řekl, že z ní dokonce můžu udělat něco lepšího, a když ji obalím takhle 4 invarama, tak z ní dostanu hardené celku, a tak bych řekl, že je mnohem lepší, jednak u sebe udrží víc energie, jednak může víc energie posílat najednou. Takže to bude určitě lepší, a já teďko už jenom potřebuji natáhnout právě tady ty kabely a dát je ke každému stroji, u kterého chci, aby do nich chodila energie. Tak jo, takže v podstatě tím jsme měli rozjetý tady ten systém, sice tady ten generátor teďko nevyrábí nějaký masivní množství energie, ale časem by se tady měly přidělat všechny materiály, které já budu chtít v podstatě zdvojnásobovat. Tak jo, nic proti survival z generátoru, ale tohle vážně pomalý, takže bude nahrazen. A nenapadá mě nic lepšího, než tady kladu z začátku lava generátor, protože já teďko mám u sebe celkem dost lávy, takže ji rovnou zužitkuju a využiju ji rovnou tady na generování energie. Tak jo, takže teď, když už mám základní stroje, tak bych se taky chtěl podívat na stroj, který mi pomůže v podstatě s vylepšováním mých nástrojů, který mám teď odložený v bedně, protože nejsou nějak extra dobrý, jak je nechci moc používat. A to bude právě jeden z těch strojů, který se jmenuje Charger a který dokáže nabíjet nástroje v podstatě, který mají v sobě kapacitu pro energii, taky dokáže nabíjet až do 24 bloků kolem sebe, co vidí v podstatě u lidech v inventářích. A vy se možná můžete ptát, proč v podstatě to potřebuji, když tady ty nástroje v podstatě mají normální durabilitu a nemají v podstatě nabíjení pomocí energie, tak to je úplně jednoduchá odpověď. Protože já to z nich udělám a když tady teda zneužiju na chvíli segmil a nechám si tady místo tady těch materiálů připíkat něco jiného, teda trcet něco jiného, tak hned v podstatě bych měl mít všechny materiály k tomu, bych dokázal vytvořit, co v podstatě chci a co mě změní právě tady ty nástroje na nástroje, který lze nabíjet energii. A tím posledním materiálem bude sulfur. Jo, přesně tak. Protože to, co budu vyrábět v podstatě, tak je kapacitátor, což je takový zařízení, který u sebe dokáže udržet energii a který se nestakuje, protože mám plný inventář a nemůžu vyrobit druhý. Ale v podstatě tím, jo, a taky tím, že se nestakuje, tak nemůžu použít tady ten recept. Ale v podstatě tím, že já mám tady ty kapacitátory a že do nich můžu ukládat energii, tak v podstatě v Tinker's Constructu je potom další. To ještě budu potřebovat trochu redstone. Tak potom v podstatě v Tinker's Constructu je takový upgrade, který v podstatě vám dovolí tady ten kapacitátor, buď tady ten základní, na kterým je teda 80 000, nebo tady ten pokročilý, na kterým je 400 000 zásobárna energie, tak vám dovolí v podstatě vložit na nástroj. A to je přesně to, co já budu dělat. Budu vkládat tady to na svý nástroje a konkrétně to budu mít jenom na svém krumpáči a potom na svém kladivu, pokud se to tam teda bude chtít dát. Tak jo, na kladivo se mi to podařilo teda dát, ale můj krumpáč to nějak nechce pozdřít, obráceně. Nevím, co se mu na tom nelíbí. Což asi bude znamenat, že já budu muset vyrobit další krumpáč, ale to je pro mě pěkně nepříjemný, protože já tady tomu už mám 382 lapisu, že jsem z něj v podstatě chtěl udělat svůj fortune krumpáč. No. Nevadí. Tak jo, takže mám nový části teď k dalšímu nástroji, který budu vyrábět. Akorát jediná změna tam je, že místo papírového rodu budu používat papírový manilový rod. A teda papírový manilový rod jenom. A to by snad mělo vyřešit teď problémy, který jsem v podstatě měl. A měl by mě to teď už umožnit na tady ten krumpáč právě dát tady ten flux. A tím v podstatě z něj udělat krumpáč, který se dá nabíjet. A když si všimnete, tak oni teď vypadá jako, že jsou plně nabitý, ale přitom na sobě nemají žádnou energii. V podstatě, co se teď tady zobrazuje, je v okamžiku, kdy vy nemáte žádnou energii, tak se vám tady ten nástroj začne upotřebovávat. Takže v podstatě předtím, než já je začnu používat, tak bych je chtěl nabít. A k tomu teda já budu využívat ten charger z Ender.io, který je na první stránce, který v podstatě využívá nějaký základní materiál, jako je electric steel, což není nic extra těžkého, ferrosmeltu jenom pár základních věcí, potom na to v podstatě potřebujete
Thick kapacitátor, který potřebuje v podstatě Vibrant Alloy, což taky je jenom Ender, pár věcí v Alloy Smatteru. Ender Pearly teďko má, Energetic Alloy zase pár věcí v Alloy Smatteru, takže nic extra těžkýho. Jediná věc, která by mohla být tak trochu těžká, je právě tady ten Ender Resonator, který v podstatě jednak vyžaduje Vibrant Alloy, nic těžkýho, Silicon nemám, Solarium teda je zase pár věcí v Alloy Smatteru, že nic extra těžkýho, ale tady je taková jedna celkem záludná věc a to je Endermení hlava a to je přesně to, na co bych se teď chtěl podívat, protože pro tady tu Endermení hlavu já budu potřebovat Ender jakoby nástroj, tady The Ender, který v podstatě dokáže jako jediná zbraň tady ty hlavy z Endermenů získávat, protože jednak to zvyšuje šanci na to, že vám padnou a potom vám to dává právě pro tady ty Endermeny šanci, že padne Endermení hlava. A na to já budu potřebovat zase pár materiálů v Alloy Smelteru, takže já to teď skočím usmažit a podívám se do Endu, jestli tam potkám nějaký Endermeny. Tak jo, takže jsme v Endu a teď by bylo asi dobrý nenaštvat moc Endermenů najednou a já myslím, že to asi udělám tím způsobem, že si tady přikrčím k tady tomu sloupu a udělám si tady takovou provizorní zábranu proti těm Endermenům a Endermene, hej Endermene, pojď sem, nejdeš, ok, co ty, oh je, ty taky, pojďte si hoši, tak jo, tak, nasekáme pěkně, paráda a z prvního už mi padla hlava, super, tak jo, tak to bych měl. Tak jo, takže všechny přípravy už proběhly, já mám všechny materiály snad už daný dokupy a teď už mě v podstatě jenom zbývá to dát dohromady a vyrobit z toho všechno, co potřebuju. A k tomu není zrovna ideální tady ten stůl, jak jsem zjistil, protože on v podstatě mě nějak nedovolí z tady toho Not Enough Items módu pomocí toho otazníčku to tam naházet, takže já budu muset pořídit nějaký novej stůl a koukám, že nemám žádný dřevo. Ok, lepší stůl už mám, tak si to můžeme dát snad všechno dohromady. Tak, že nejdřív dva double layer kapacitátory, potom jeden octadic kapacitátor a teďko budu potřebovat vyrobit slice and spice. A to tam pravděpodobně budu muset dát všechno ručně, protože většinu, když máte jeden prvek, který se nestakuje, jako třeba tady ta sekira nebo tady ty nůžky, jak v podstatě vám to nejde takhle nakliknout, že to budu muset udělat ručně a jestli teda vezmu pár kabelů a přám si tady ten stroj přímo sem. Tak, ten teda teď dostane energii a já do něj teda můžu naházet všechny potřebné materiály k tomu, abych vyrobil v podstatě tady tu část a vypadá to, že už krásně pracuje, ok, už se tady krásně nafukuje červená a vypadá to, že to ani nebude trvat nějak extra dlouho. Energii mám, takže v tom není žádný problém. OK, a mám i tady tu poslední část, která by měla snad už dospět k tomu. Charger. Která by snad měla už dospět k tomu, že si můžu udělat právě tady ten wireless charger. A dokonce koukám, že jsem vyrobil nějaký kapacitátor navíc. No nevadí. A tady ten charger teda já dám asi jeden minimálně tady k sobě domů, aby mě to v podstatě dobíjelo nástroje. A teď, když v podstatě budu tady to držet v ruce, tak se to pomalu ale jistě takhle bude hejbat v mý ruce, aniž bych cokoliv dělal. A bude to dostávat právě tady tu energii, takže já tady teď v podstatě v nějakých oblasti 24 bloků můžu s tady těma nástrojema chodit a být si jistý v podstatě, že budou nabíjený, tady ten nástroj teda ještě nevím, co s ním udělám, ten budu muset asi nějak recyklovat nebo něco podobného, ještě nevím, ale rozhodně teď mám v podstatě způsob, jakým dobíjet celkem účinně nástroje, akorát budu potřebovat ještě trochu lepší energii, ale jinak bych řekl, že to je na dobrý cestě. Tak jo, takže po chvilce chargování mám oba nástroje dobitý teďkon a připravený k použití a já bych řekl, že poslední taková třeštička na dortě by mohlo být doplnění alespoň některých modifierů, který teďkon mám ještě volný na nástrojích a tam bych chtěl rozhodně dát právě tady ten redstone, který v podstatě
je něco jako efficiency, čím víc ho tam dáte, tím víc je to rychlý. A ještě bych možná mohl přivyrobit pár kostek, tak. A já bych teda hlavně tady ten redstone chtěl dát na to kladivo, který teď má ještě 3 volné modifiery. Jakmile tady to vytáhnu, tak bude mít jenom 2, takže to tam takhle můžu krásně natlačit a chtěl bych asi rovnou zaplnit všechno tím redstonem, protože to kladivo přece jenom bude pro mě v tenhle okamžik užitečnější, takže to tam nacpu všechno, co bude možný. Tak, 150 a to by mě teda mělo dát 28 mining speed. Potom samozřejmě na to můžu hodit další modifiery, další zlatý blok plus diamant, tam můžu přidávat další, ale myslím, že pro takový začátek by to takhle mohlo stačit a ještě ten zbytek bych možná mohl tady dát na krumpáč, třeba aspoň 20, tak to by mohlo stačit a mohli bychom si to jít někam vyzkoušet. A mě zrovna napadá, že jsem tady v Nexusu někde tady viděl Mining World, jo. Což teda je overworld, ale zase několik tisíc bloků pryč, protože když se podíváte na Xusu, řadnici mě 30 do 2000, což je úplně hrozně daleko, takže v tom by neměl být žádný problém. A tady už stačí teda jenom najít nějakou jeskyni, jestli tady nebudeme mít něco. Tady to vypadá nadějně, a možná ne. tady to vypadá, jo, to by mohlo být, ok. Takže v podstatě tady už mě stačí jenom si vzít svoje kladivo a už tady můžu v podstatě těžit celkem masivně. Já jsem tady teda v okolí nikde neviděl žádný vchod, tak bych tady možná mohl vykopat nějaký schody, možná někde více rozumějíc, ještě uvidím. Ale rozhodně bych řekl, že tady to kladivo kope celkem rychle a že to je celkem superový a tím, že se v podstatě dá nabíjet bezdrátově, tak já si vždycky můžu vzít nějaký charge k sobě s nějakým zdrojem energie a můžu si to v podstatě dobíjet na místě. Tak jo, takže to by bylo v podstatě co by do mých nástrojů, s kterými teď budu pracovat. A myslím, že ještě určitě je tam rezerva na těch modifierech, že to ještě můžu dovylepšit, ale pro začátek bych řekl, že by to mohlo stačit. Takže to bude ode mě všechno za ten díl, děkuji, že jste se na něj podívali a naschledanou.